Je tam. Hele, je tam. Teď chvilku počkáme, jestli to začne dělat to. Tak je to takový pojízdný křeslo. Tak to. No, kromě toho, že do toho teče, tak to mluví. No, já myslím, že to že tam bude víc plynu, jsem čekal. Ten motor nejde za plynem. Teď to neprošlápneš. Jako, no, to je dobrý, no, tak zkusíme druhou.